Takže čus bus autobus u dnešní ochutnávky. Dneska budeme ochutnávat sladkost. No, sladkost. Namaže se to na chleba, nebo na rohlík, nebo na co chcete. Ale já tady mám sladkost jménem Nugeta. Je to normální Nutella, ale já jsem ji koupil takhle v pastě, dá se tak říct. A takhle to asi nějak vypadá, když to vymáčknu, počkej. Takhle to vypadá, když to vymáčknu. Počkejte, to zalezlo takhle. A teď to zkusíme. No. Jako? Dobré. Špatné to není. Tak, jdeme se napít. Počkejte, já se napiju. Nugetu tady. Položím. Teď si vezmu sodovku. Tak. Jenom vám chci říct, že na mém kanále bude víc videí. A počkejte. Bude i ochutnávka dubajské čokolády. Takže se máte na co těšit. Já vás rád uvidím u dalšího videa, u dalšího ochutnávky, nebo u dalšího videa, nebo u dalšího vlogu. A já se s váma loučím a čus.